Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek, alias Mr. Invecto, a tady ten šikovný kytarista je ze skupiny Vypsaná Fixa. My jsme tady teďka na jedné akci a nějaký vzkaz pro fanoušky vaší skupiny. Zdravím všechny fanoušky, mějte se krásně. Nějaké plány. To nějaký koncerty třeba. A nějaké plány do budoucna. To plánů bude hodně. Myslím, že se všichni mají na co těšit. Já jsem chtěl moc poděkovat, protože mi se splnil tajný sen se setkat prostě s takovým živá legenda tady. Já jsem to úplně vidět, jak se mi ten foťák třete, protože já jsem úplně jako z toho fakt jako vyšokovaný. Prostě jako, a můžu se ho i dotknout, no fakt jako úplně jsem chtěl moc poděkovat, prostě super. Lidi, tak se mějte a ahoj. Čau.